Vy jste trpaslík. Vy nejste trpaslík. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítám vás v našem pravidelném pořadu. Nemoce a choroby. Vy jste se na něco ptal? Na jídelnu! Teď mi řekl, že nemám matku. No, no. A to? Má matka? Nemám matku. Tatka? Nemám tátu. No. A to jsem před chvílí měl. No, nemám. Nemám. Láďa sedí už 4 dny holý na stromě. Tak já jsem prostě rád, že jsem dostal Oscara, ale kromě toho jsem ještě dostal Jardu, Petra, Zdenka a to všechno včera. Jsme všichni vysokoškoláci. Svou zmrzenu jen. Kluci, jsme vysokoškoláci. Já jsem prezident. Jmenuje se to Blázni, ta hra? Prostě, když uděláme něco takovýhleho... Tak seš prezident. Tak 20 deka tý slaniny, 30 deka vlašáku, 6 drohlíků, ten obalovaný sejr, no a ještě ten uherák jeden, celou tu štangu. Jasně, vlašáček, sejr, jasně. 29,50. Dobrý den. Šel by barak zase na nohejbal. No to jsou ale hezká dvojčata.